Pavle, první část soutěže je za vámi. Jak jste s ní spokojen? No, tak teď samozřejmě velice spokojen. Začátek byl trošičku ne podle našich představ, ale hlavně, že to jde, no, v posledních pár týdnech, no, měsících. Co se změnilo právě proti tomu začátku, nebo kdy vám to začalo jít, co byla ta změna zásadní? Já bych řekl, že to bylo o stmelení týmu ještě trošičku víc. Všichni jsme si rozuměli víceméně už v letní přípravě, to bylo vidět, že nikdo tu partu nenarušuje a jasná věc tady je ve Znojmě, že musí ta parta tahat za jedno, jinak my jsme se daleko nedostali a prostě ta parta se stmelovala, bylo to vidět. Den ode dne prostě víc a teď je vidět, že ty kluci na ledě, ať to jsou beci, ať to jsou brankaři, útočníci, že prostě jsou zodpovědnější ve své práci, protože ví, že prostě to dělají pro tu partu. Já si myslím, že v tom je rozdíl. Máte asi docela bohatou kariéru. Je tady tohleto samozřejmost, nebo to není tak úplně jednoduchý to s tou partou, vytvoření dobrýho týmu? Ne, tak třeba v Americe, hlavně v NHL, prostě tam si každý hraje o svoji práci a prostě dřesí sám na sobě. Samozřejmě v konci konců se to hraje na týmový výsledek, ale řekl bych, že hlavně v NHL to je hlavně o tom prostě udržet si práci, třeba jí sebrat někomu jinému. A i v té Evropě je to takový trošku víc orientovaný na tým. Dneska se vám povedlo, dostal jste se do půjdy v kariéře, jich pamatujete. Tak jestli počítáme juniorskou ligu v Kanadě, tak to byla třetí, no. Já jsem dvě v juniorce. Zase na druhé straně, když mě někdo napadne prostě úplně bez důvodu, tak buď se můžu vohnat jako sekirou, hokejkou, a za to samozřejmě bych pikal já a ne on. Dostal bych já nevím kolik pokud, kolik zápasů, takže nejlepší bylo prostě si to vyřídit takhle. Škoda, že prostě jsme šli hned nějak k zemi, aby jsme si to nemohli pořádně vyřídit. No. Tahle liga má hodně kanadských a amerických hráčů. Je tam znát ten jejich vliv? Hodně? No, já bych řekl, že ne. Dneska ta generace, co hraje, tak to jsou mladší hráči, kteří i v té Kanadě jsou víceméně, hrajou spíš na držení puku, s pukem víc. Kdyby to byli starší, ale to už by bylo hodně starý, už bylo přes 40, ty hráči ještě byli prostě tvrdý, hrálo se to, bylo to o fyzické hře a dneska už ty Kanaděni v hlavě zůstávají, si myslím, silný, jako byli vždycky, ale tím tělem už tolik nehrajou.